Vítám vás u 16. dílu mýho let's play na hru Horizon Zero Dawn. Já jsem Jetfix a dneska jdeme tady s Vardlem dobít nebo otevřít hradby jednoho bandit campu asi. Ještě nevím úplně přesně jak. Ty mu budeš dělat tohle, to, proč to neudělá on tebe pro boha, pro mě. Take my hand. OK, možná proto, aby jí takhle vytáhl, dobře. I tak, ale fuck it. Máme s sebou lano, pro boha. To nevadí. Take the one on the right. Budu se snažit poslouchat. I'll take the one on the left. Že o nás všichni vědí. Ne, tak ne, dobře. Two more. You take the one on the left. OK, nalevo. Nemám problém. Battle is upon us. No, ale tak. There. See that covered shelter? Do you see those corruptors? Focus, Varl. That shelter is full of blaze. A whole stockpile of it. If I set it off, the explosion will destroy those corruptors and collapse the wall, too. A breach for the Nora to charge through. Can't hit it from here, though. We'll need to get closer. I'll get closer. You head back, tell Sona the plan, and lead them to that side of the ring. I'll see it done. And when the wall collapses, I'll be first through the breach. Now all I have to do is make it all happen. Oh, fuck. If I can do this quietly, it'll be a lot easier. Tohle mě slyšela tenhle nejblíž, ne jo, si dáte prdel, že? Fakt jsem posrán.
Uvidíme, jestli to zvládneme takhle, jestli ne, tak to uděláme znova líp. Ne? Okay. Já nevím, co dělat dřív. Smetku. Přijde mi, že tady umřelo nějak moc lidí. Strašně moc lootu tady je. Jenom abych to tak vytal. Bych hrozně rád třeba koleknul ty v té vodě. Ale to asi nechci. Kolik jich tu ještě je, kurva, no hurá. All mother, look upon our victory. A debt of blood is paid. Remember this day, brave Nora. From your lips to the goddess's ears. Yes, remember it. Be ready to leave this place. Let your spears and arrows rest in the bodies of the fall. Oh, resume. They are tainted, like these ruins. It's over. They won't be able to kill again. Mm-hmm. I need to find Olin and learn everything he knows. Who the killers were, how they saw me through his focus.
Nevím, jak moc to tu mám vybírat, ale mám pocit, že tady bude asi hodně lootu. To je asi úplně jasný, že? Taky nějaký truhličky jsem dostal, ale... uvidíme. Ale medicínský, ty potřebujeme vždycky. Těch není nikdy dost, no jo, tady ty vole. Doufám, že budete mít nějaký elíky, ty potřebuju nejvíc. Ale modrej. Divný. Upsí a no, to je asi všechno. Když si kouknu na to, jaký máme úkol, tady máme 3 skill pointy. To by nebylo špatný, no. Ok, dáme si to dva. A kouknu se na ty úkoly konečně. Aktivní, nebo mine je jenom jeden a ten je daleko, takže zatím ne. Jo jasně, to je ten Tyrannosaurus Rex, ne díky. Ne, ne. Fuck. Dobrý. Banditkem, ten bych možná mohl. Do prdele. Tohle Tohle je, myslím, jasně, to už jsme dělali, to nemá cenu dělat znova. Jediný tohle, ale na to potřebuji najít Stalker nebo Longlegs, tak to je jedno. Nicméně teď asi je tohle nejblíž. Další Bandit Camp, proč ne? Teda se k tomu mám přemístění. A ty to už mám vyčištěný, ne? Ale, hovno. Bože. Tak uvidíme, no. Docela dlouhý načítání. Tak, bomba. Nevím, jestli se mi to nebugnulo, tenhle ten quest, protože já mám pocit, že ten už dávno mám. Aha.
vole, tady je docela dost do prdele, já myslím, že to je hotový. Nevím, jak dlouho mi tohle to vyjde. Wait, who went down? We've got company. Jo, tak seš nemožná. To je docela ta heavy, ta, ale já nevím jak s ní střílet. Ne, alarm ne. Ty vole, co frajer. Kdybys odskočila třeba. Ty se s tím vzal, více, no to je jedno, se mi to nepovedlo vůbec. Hlavně já ho nemohl toho týpka vůbec silent strikenout, takže whatever. Já jsem posral. Můžu začínat asi u toho volniště zase, co? Kurva. Fuck. Strung up machine parts. An alarm signal. The bandits brought their prisoners here. Prisoners should be seen. Wait, who went down? Dead. Now what? A break kill. To start. Nechtěl, kurva. Nevadí. This is gonna look real good on you. Where is she? Hora.
trouble anymore. You or you're dead. To se mi úplně nepovedlo, nevadí. OK, dva šípy jsou dostatečný. Tak to neumřel, tak chci jít teď. Ale teda, co mi nám dal? Ne, že ne. Can't see her. Musím se naučit s tímhletím, tak co je ty vole, jak to funguje? This one'll hurt. No, třeba se nemůžu zatím střílet, ale to je divný teda. Tak nic. Nevadí. No, nice. Sedm a půl tisíce expo, myslím si, že dost dvůrv. A že by Merchant dokonce tady. No jo. Weapons. Já chci tuhle, tak moc jí chci. Ale prostě nemám krystal Brady. Resistu. Možná, že ty rezisty by nemusely být tak špatné. Já teď budu mít hrozně moc těch trůleček zase. Což mě nevadí teda. Já je rád vybírám. Že díky tomu mám pak na tohle. A tohle. A to je všechno. Can't be too prepared. No, tím bychom měli další úkol. No a další nejbližší teda bude... Asi to, ne, asi tohle. 2000, tohle už ne. Nebo takhle, tohle to ještě by to chtělo, ale... Já mám s někým promluvit, jo, moment. To vše, to až dál, ale že jo. Jo. Dobrý, takže si dáme mine. A to je úplně to samý, vlastně v podstatě. No nicméně tady já to ukončím. Nemusí to být vždycky 40 minutový díl, takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a moc za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.